to vysílačku přijedou, to by tohle pomůže. Další věc bych chtěl věnovat klukům ze Zlevy, protože to jsou největší uličníci a darebáci na světě. Věnují se tam hrozným prasárnám a nekalostem. Chlap s čurákem, takže takhle třeba platu balí ženský v hospodě, vůbec se jich na nic nezeptá, jde rovnou na věc.